nebyl jeden stroj času a ten nás přenesl do pohádky, která se jmenuje o princezně Andromedě. Princezna Andromeda měla kamarádku princeznu Sofii. Sofie jednoho dne zaklepala na Andromedu, aby ji na týden nebo na dva ubytovala, a tak se stalo. Zkamarádili se ještě víc a byli z něj nejlepší kamarádky. Další den Andromedině hradní pán si řekli, že si dají souboj v páce. Hradní pán Dušan vyhrál, zrovna když odbíjela 6. hodina. Hradní pán Kája, který prohrál, ho pozval na láhev mléka, který mu donesl sluha. Šel do kuchyně, otevřel starou lednici, která zaskřípala, a vzal láhev. Bohužel náš šikovný sluha, který to nalíval, zrovna to vylil. Bohužel náš šikovný sluha to vylil. Tak jo, teď přijde reklama na mléko. Jede 10 kilometrů, aby si koupil nejdrahší mléko. Nejdrahší mléko! Nejdrahší mléko! Mléko za 50 korun? No nekupte to! Kapete to? To je výhodná cena! Mléko Lactel obsahuje vitamíny D, E, Ž, Z, O, P, Q, R, S, T, G, U, T, toto je nejdražší mléko na světě! Nejdražší mléko! Nejdražší mléko! Tak a teď zpátky k pohádce. Konečně se znovu napili a pozvali i princezny. Všichni si přiťukli. A byli rádi, že mají mléko za 50 korun. Okay.